Tak dobré poledne, já vás vítám na jedenáctém cvičení manažerské informatiky. Budeme pokračovat ve výkladu Wordu kapitolou 5, kterou dokončíme. Dále se se zabývali vkládáním různých objektů do, do Wordového dokumentu. V tom budeme teď pokračovat. Kapitola 54,3 se jmenuje tak trošku podobně jako předchozí cvičení, že jsem vkládali obrázky. My ale budeme vkládat obrazce. Čím se liší obrazce? My jsme se zmínili o rozdílu vektorové a rasterové grafiky. Tady půjde o vektorovou grafiku, ale ne z děděnou od Wordu ale vytvářenou uživatelem. Takže chceme vytvořit nějaké jednoduché schéma, které se bude skládat z jednotlivých obrazců. Tušíme, že to bude podobné jako obrázku, že by to mohl text obtékat, ale my si s tím obtékáním nechceme dělat takové starosti, takže té obrazce chceme umístit na nějaké kreslící plátno. Jsme v kapitole který soubor, já jsem říkal 2.5, možná omylem, takže 5.2 to mělo být. 5.2, omlouvám se, protože tam to máme trošku dále posunuté, ten soubor. Takže v souboru ke kapitole 5.2 si popojedeme pod jedná prodávané programy a odešleme. Chceme tady teďka schéma těch našich programů. Oni jsou provázané nějakou společnou databází. Nejdříve si tam vložíme to kreslící plátno, čili zadáme vložení. Minule jsme skončili obrázky, tentokrát obrazce, a nebudeme ještě vkládat konkrétní obrazec, ale dole vybereme nové kreslící plátno. Ono se vložilo. Je tam zase ten, ta ikona, to tlačítko možností rozložení. Když do něj klikneme, tak vidíme, že jde rovnoběžně s textem, jako písmenka. A, a díky tomu si teď neděláme starosti, jestli Bonita překrývá jednotlivý obrazec, protože to plátno to vytlačilo. Má svůj prostor, si proto získalo. A do toho plátna, Nasázíme ty obrazce, času málo, takže aspoň náznakově obrazec té databáze a řekněme těch tří levých programů a spojíme to nějakými šipkami. Zadáme si tedy opět vložení obrazce a vybereme, začneme tou databází. Je to jako krychle, takže v základních obrazcích ve druhém řádku poslední krychle. Tu krychle vymezíme z levého horního rohu do pravého dolního rohu. Když to nebude úplně stejné jako na, na vzoru, tak se tak nestane. Nic nestane. Rozhodně to ale nechceme mít mavě modré, ale chceme to mít červené, opatřené červeným textem databáze. Takže si podíváme, že tam máme kontextovou kartu formát obrazce, ve které. Můžeme lecos naformátovat. A to už je analogické, jako jsme dříve něco upravovali v kontextové kartě formát obrazce. Ve skupině Styly obrazců klikneme do výplně obrazce, tedy té tvorby barvy pro výplň, a vybereme poučení z minulá. Si vybereme, Něco z barev motivu, aby eventuálně šlo zatáhat zatím e, tou nitkou za motiv. Chceme červenou, ale ne tak výrazně červenou, takže dáme nějaký odstín a, a to sice ten nejsvětlejší. Takže červená zvýraznění, dva velmi světlá, 80%. Klikneme. První úkol máme za sebou. Druhý je, aby to bylo ty hrany té krychle, aby byly také červeně, klidně tou výrazně červenou. Čili o tlačítko níže, už to nebude ta kádinka, ale ta tuška a rozbalíme a vybereme z motivu tu jasně červenou. Druhý úkol za námi. Třetí úkol je dopsat tam slovíčko databáze můžeme poklikat na tu krychli a kurzor se nám tam umístil. Všimněte si, doufám, že máte zapnuté noty, formátovací znaky, že ta nota je bílá. To je z dob ještě, kdy byla ta krychle tmavě modrá. Ta bílá barva by na té <coughs> světle červené barvě nebyla dobře vidět. Takže my si vybereme tu notu, shift, šip, šipka doprava, a zadáme preventivně, že to chceme červenou barvou. Čili v kartě domu zadáme rozbalení písma, a zase z toho motivu vezmeme tu tmavě červenou barvu jasnou. Máme, no tu červeně už kivněte hlavou, povedlo se tak. A teďka. Si napíšeme to slovíčko databáze. Ono je relativně malé v tom výchozím, takže ho vybereme a zvětším ho na dvanáctku. A klikneme bokem. No, do dokonalosti tomu ještě zbývá, že ta databáze, to slovo databáze je ne uprostřed, ale trošku více nahoru ono je vycentrováno a záhadně trošku k tomu hornímu okraji. Jak to? Protože ono převzalo nějaký formát normálního stylu, je v normálním stylu, kde bych si klikl do toho slovíčka databáze a zadal styly na chviličku, tak vidíte, že je normální. A normální styl má bohužel mezeru za 10 bodů, která nám to sune nahoru. No tak individuálním formátování to nemusíme přes styl, zadáme u odstavce, klikneme do spouštěče dialogového okna a zadáme, že mezera za není 10 bodů, ale 0 bodů OK. A klikneme bokem a už je to uprostřed. Styly můžeme zavřít. Nyní máme za úkol doplnit si tam tři elipsy. Oni jsou tady nazvané ovály. a, a začneme tím levým těma investicema. Čili ťukneme vložení obrazce, tam si vybereme v základních obrazcích druhé tlačítko ovál a, a ten ovál vykreslíme, no, řekněme o výšce zhrubaté krychle, šířce vys ten obrázek, aby tam byla ještě místo na tu šipku tak nějak ho tam vykreslete. Tady se možná trošku sjednotíme v té velikosti, čili když ho máme vybraný a rozbalíme velikost nahoře v kontextové kartě formát obrazce, tak chceme, aby výška byla 2,5 cm a šířka, aby byla 4,5 cm. Nechceme, aby byla vyplněná, modrou barvu ji klidně necháme. Čili klikneme si na to ohraničující, čili styly obrazce, rozbalíme a, a zadám pa, pa, ne, tušku, ale tu kádinku a vybereme bez barvy, bez výplně. Ano, už je bílou barvou dopředu avizuju, že byla tmavě modrá, takže se text bude psát bílé a bude neviditelný, což musíme na to myslet. My nemůžeme teď poklikáním se dostat do té elipsy, protože ona nemá výplň. Takže si pomůžeme tím, že klikneme pravým tlačítkem na ten ovál a z místní nabídky vybereme Přidat text. Jsme kurzorem už oválu, ovšem nota skoro není vidět. Vybereme tu notu, a zadáme ji z karty domů, ne barvu automatickou, to by byla bílá, ale barvu černou. Takže notu už dobře vidíme. Když už jsme u toho, tak zadáme zase odstavec, spouštěč dialogového okna a zadáme mezeru za 0 bodů. Tukneme OK, nota už je uprostřed a už nám zbývá jenom napsat název toho programu, což budou investice. Klikneme bokem, máme první elipsu za sebou, databázi máme někde zhruba uprostřed a chceme stejné elipsy 6, ale buďme při zemi časově 3, elipsy si nachystat, to znamená, že dvakrát kopii. Klikneme na investice a CTLRD první duplikát, CTLRD druhý duplikát. Druhý duplikát umístíme někam dolů, trošku doprava a ten, ten první duplikát umístíme na stejnou pozici ale výše. Když byste to přehnali, tak by se zvýšilo to kreslící plátno. Přemenujeme, ať si rozumíme, to znamená, že ta horní bude podnikatel. a spodní elipsa bude nazvaná SAFI. Chceme tam ještě spojnice. Já používám terminologii a Microsoft Vizia, což je nějaký specializovaný Microsoftní program na diagramy. Tady je to nazváno bohužel nejednotně, takže jsem tam to budu nazývat jinak. Takže spojnici tady tomu budou říkat čára z databáze do investic jak na to půjdeme. Zadáme vložení e, obrazce ze skupiny čáry, vybereme čárová šipka, dokonce je to tady nazváno, takže klikneme čárová šipka a teď pozor, přiblížíme se databázi, tedy té červené krychly. Když se přiblíží, když se na jejím území, e, tak se objeví, e, ve viziu by se to na, nazvalo spojovací body, to je vystihuje to, že je to ke spojení spojnicema těch, těch objektů. My se přiblížíme té spojnici, která je v prostředku levé hrany. Klik, když, se jí, když od ní chytnete tu čáru, tak ona bude napojená na tu spojnici. Když se přiblížíte, když se dotknete té investičního oválu, tak tam budou zase spojovací body. Vezměte ten pravý spojovací bod, jako by vrchol té investiční elipsy a k tomu to puste. Jestliže jste se trefili do obou těch spojovacích bodů, tak potom budou... <kým> při výběru té spojnice budou oba kraje zeleným kolečkem, jestli jste si všimli. Já jsem se netrefil, takže pak jsem to korigoval, ale to není podstatné. Povedlo se to takhle připojit. Proč na tom tak lpím? Ve vizi by se řeklo, že je to, že je to takzvaně přichycené. A já, když bych teďka vzal tu databázi a posunul ji trošku doprava, tak vidíte, že sebou bere tu čáru a ta čára se zvětšuje. To je velmi důležité pro kreslení těch diagramů. Vrátím to zpátky, totež kdybych vzal tu investiční lipsu, tak se bude pohybovat s tou šipkou. Možná, že ji trošku upravím její polohu tak, aby ta šipka byla zhruba vodorovná. Ty spojovací body jsou tady nachystané, bohužel nejde tam přidávat ve vrdu další spojovací body. Ve viziu ano, takže bych si dal třeba do levého horního rohu v databázi spojovací bod a spojil to s podnikatelem. Když tam není, no tak hold, to vezmeme teďka bez toho spojovacího bodu. Ještě dvě spojnice tam zadáme, čili zadáme vložení obrazce spojovat ta, ta čára, čili čára typu čárová šipka a hold to vezmu někde z toho pravého zadního rohu databáze a aspoň u toho podnikatele se trefte do některého toho spojovacího bodu tam těch elipsích více. No a máme další šipku. Třetí, poslední šipka, znova tedy vložení obrazce a tu čáru někde, s, řekněme, z levého dolního rohu a přiblížím se do nějakého spojovacího bodu SAFI. Bohužel teďka u té databáze nemáte to přichycení, takže když teď na chviličku po poběheném z databázy doprava, tak vidíte, že se hýbe. Jako odstrašující příklad, jenom ta jedna čára. Ty další dvě už byste museli posunout ručně. Vrátíme to zpátky a myslím si, že základy práce s obrazcema máme. Zapamatujte si, že kdybyste chtěli nějaký precizní diagram, tak tomu je aplikace Microsoft Visio. Když bychom se podívali na webovou stránku manažerské informatiky. Tak tam, kromě projektu, který jste si kdysi stahovali, tak obdobné postavení má Vizio. To není v tom základu Office 360, ale v rámci školy je bezplatně můžete stáhnout. A když byste tady klikli na Vizio, tak tady máte nějaký učební text, kde by bylo spoustu podrobností o okreslení těch diagramů. Tak a my půjdeme dál na další kapitolu a ještě nepůjdeme. Ještě, ještě tady jeden snímek jsem zapomněl. Aspoň základy práce s těmi obrazy, aspoň to málo, co je dostupné ve vedu. Ono tam nebylo dostupné nic, ale postupně tam převádí některé funkce vizia. Takže teď už toho umí významně víc ty obrazce než kdysi. My si na chviličku tam doplníme obrazec obdelník, zadáme vložení obrazce a, a vybereme tam z obdelníku hned ten první a Překreslete tak trošku toho podnikatele tak trošku tu databázi tím obdélníkem a celou tu šipku. Eh, vidíme, eh, že to překrylo, protože on přišel později, tak je nahoře. Čili ono se to jakoby vrství na sebe, a přednost při zobrazení má ten pozdější. Což ale můžeme eh, ovlivnit. Než to budeme ovlivňovat, tak si řekněme, eh, že my ty obrazce. Můžeme také zapínat či vypínat. Čili když v kartě formát obrazce kontextové zadáme uspořádat a zadáme tam potokno výběru, tak máme seznam těch obrazců. Vidíte, že jeden z obrazců je obdélník s nějakým číslem, že je tam plátno, my můžeme ten obdélník, poklikejte na ten házev obdélník 11, přeměnovat třeba na modrý obdélník. A můžeme ho dočasně potlačit v zobrazení. Tím, že klikneme do toho oka, přeškrtneme ho a on není zobrazen, ale nestratil se. Takhle my to ale řešit nechceme, takže ho znova zapneme. A pořád nás trápí, že ten podnikatel není nad ním, nebo z jiného pohledu, že ten obdelník není pod podnikatelem. On by měl být i pod databází. Takže když teď klikneme na tu kontextovou kartu Formát obrazce a tam zadáme uspořádat, máme vybraný obdelník a zadáme, přenést dál, tedy dál od nás a, a tam vy, vy, vybereme jenom přenést dál, tak se nic nestane, protože on se přenesl za safy, nebo za ty čáry, jo? prostě každá, každý ten obrazec má svoji, svo, svoje pořadí. Všimněte si, že v tom plátně 2 už je teďka na další pozici. No tak ho přenesme, zkusme tažení myší, modrý obdélník dáme úplně, úplně dozadu. Takže chytneme, půjde nám to, tak tady to nejde, takže si musíme pomáhat tím, že zadáme uz, znova uspořádat a zadáme radikálně rozbalíme, přenes dál a zadáme přenes do pozadí a vidíte, že teď už je úplně vzadu. V tom seznamu je na konci, jo? Ve viziu by to šlo i tažením vpravo, proto se mi to teďka spletlo, jsem přesvědčen. Eh, no a nebo můžete i filozofii naopak přenést blíž mohli byste třeba podnikatele dát úplně dopředu, jenomže to bychom pak museli udělat i s tou databází. My ten obdelník potlačíme, takže zrušíme jeho o oko a, a předvedem si ještě jednu věc. Zatím to máte všechno v plátnu 2 rovnoceně byt v nějakém pořadí. My si klikneme na elipsu podnikatele, souběžně z CTLR na elipsu investice a z CTLR na elipsu SAFI. Máme všechny tři vybrané a třeba bychom je chtěli barevně měnit. No jo, ale příště, kdybychom je chtěli zase vybírat, tak bychom to zase na třikrát museli e, vybrat. Takže my si je seskupíme, zadáme uspořádat, uspořádat vybereme se skupit a dílčí volbu se skupit. Aha. Aha. Co obecně je vždycky a navíc? Shift je navíc v rozsahu, jak když něco vytyčujete, takže to platí všude v Microsoftích produktech. Možná nejen v Microsoftích, protože se to tak zažilo. Takže máme to teďka se skupeno. Všimněte si, že krásně vám to ukázalo i strukturu, dokonce se dá zbalit, rozbalit v tom v potokně výběr, čili to potokno výběr velmi šikovné, Poklikám na skupinu 12 a přemenuji ji třeba na elipsy. elipsy. A teď, když kliknu bokem, třeba do textu nad tím, tak mám možnost tu skupinu najednou vybrat tím, že kliknu do jakéhokoliv jejího člena, třeba do investice, a už mám všechno vybrané. A kdybych teď změnil okraj na červený, on si to, tu změnu na červenou pamatuje z té, z té krychle, kliknu tedy ve stylu obrazu rovnou do té levé části a mám to červeně. Kdybych chtěl vybrat i za těchto okolností jednotlivý, jednotlivou elipsu, tak kliknu ještě po druhé na to podnikatel a už je vybraná ona a rozbalím a zadám ji třeba oranžovou barvu. Také můžu vybírat tím, že bych klikl třeba v rámci plátna na první přímou spojnici a vidíte, že je vybraná. A nebo kliknu na elipsy a je vybraná ta skupina. Nebo kliknu na ovál jednotlivě a je vybraný jednotlivý ovál. Tak tím jsme to vyždímali se vším všude a víme, co umí Word. Vizio to by bylo tak na třetinu semestru, čtyřhodinový týdny, týdenní výklad, když to povídám vašim spolužákům na ČVUT, jak se co tam dá nastavovat a eventuálně napojit na data třeba z Excelu. Protože Vizio je aplikace, která umí i vizualizovat data obdobně jako Power BI. E, pojďme dál. 544 Smart Art. Vy jste minulé na přednášce měli PowerPoint, kde jsme si hodně SmartArty, Arty, Smart City, Tady chytré město, tady chytrý nějaký obrázek, si s tím hodně hráli. Zavřeme ten výběr. Jedeme dolů, kde je text nachystán, že tam máme firma Encian má 20 zaměstnanců, rozdělených do 6 oddělení a, a tam máte dvojtečku. Takže za to bychom rádi nějaký organizační diagram. My jsme ve stylu běžný odsazený, takže je to odsazeno. Nahoře vidíme podle té zarážky 1,25 cm zleva. My to nechceme dělat přes styly teďka na jenom individuální formátování. Tu zarážku snadno odstraníme backspacem. Vidíte, že zarážka už je na 0, není na 1,25. Nahoře v tom vodorovném pravítku. A v této konstelaci si tam vložíme a budeme už ikony jsme si řekli na smartart. se obrázek smartart, ten zelen, zelený, ta zelená ikonka. A hm, chceme tam vložit něco, co je v hierarchii. Hnedka, první smartart v hierarchii je organizační diagram. Ano, ok, to je on. Obdobně jako v PowerPointu, to je naštěstí integrované v kancelářském balíku, takže když se to naučíme na jednom místě, tak to zúročíme jinde. Tam máme možnost zadávat text do těch rámečků a diagram se bude hezky učesávat, formátovat. Jak bude zapotřebí? Čili my nahoru napíšeme tedy v té levé části ředitel, Shift Enter Petr Novák, vidíte, že se to projeví v tom diagramu. Na, zalomenou, na zalomený řádek se zalomenou šipkou napíšeme sekretářka. Shift Enter Marie Sladká. Po níže. Pod tím první oddělení konzultace. Shift Enter Jan Dvořák. Odešleme, čímž si vřadíme další a tabulátorem popojedeme o úroveň níž. A tam zadáme, že podřízeným je Jiří Hanák. Odešleme, na stejné úrovni pokračuje Petra Kalousková. A klikneme o níže, ještě aspoň druhé oddělení, analýza, shift, enter, František Janda to máme analýzu. Odešlem, tabulátorem popojede níže členové je Martin Zeman, odešleme a Pavel Beneš. Šipku do, do, dolů popojením, když už tam je nachystený, aspoň nadepíšeme reklama. Shift Enter tu vede Milan Smetana. Dál už to nebudeme řešit, protože to jsme řešili v PowerPointu, ale aspoň si řekněme, že by se to dalo ještě naformátovat. A my to nechceme tím automatem jeho zmínit barvy, jak jsme to dělali v PowerPointu, protože to by nám to obarvilo stejně pro všechno oddělení, na nejvíc by ty úrovně nějaké řešilo. Takže i teď po jednom naformátujeme, klikneme na ředitele Petra Nováka v tom diagramu a v kontextové, a, ne v kontextové kartě, ale klikneme pravým tlačítkem a vybereme formát obrazce a v podokně vybereme výplň barva, tíme ty styly, ty, ty motivy, takže vybereme olivově zelenou. Stejně tak klikneme u sekretářky a vybereme olivově zelenou. Konzultace necháme modře, analýzu, rozbalíme zkumavku a, a zadáme červenou, hned ten první jasný odstín a stejně tak u Martina Zemana Pavla Beneše. U, reklamace, u reklamy vybereme barvu fialovou z motivů. Abychom eventuálně motivou, motivačníma eh, nitkami mohli do toho zasáhnout. No, a máme náš Smart Art. Podrobně jsme je probrali v, Power, v PowerPointu. Eh, Zavřeme formát obrazce eh, za eh, SmartArtem odešleme a chceme eh, tam nakonec dokumentu napsat další dílší nadpis. Bude se jmenovat prodeje za první pololetí, eh, chceme to vypsat. Ve stylu nadpis 1, čili klikneme v kartě domu ve stylech na nadpis 1, vybereme. Jedna nadpis 1 se jmenuje a už je s číslováním 3 prodeje za první pololetí. A teď tam chceme vložit graf, který bude ilustrovat, kolik jsme měli prodaných programů, ne tržeb, ale kolik programů kusů. Zadáme vložení, tam vybereme předposlední tlačítko Přidat graf, vybereme skupinový sloupcový, ten, který se tam nabízí, a tukneme OK. On nám tam co si vloží, vloží graf, a v samostatném okně nám nabízí, že změní jeho data. Trošku si to okno zvětšíme, ať na to lépe vidíme. Vidíme, že tam má čtyři kategorie a tři řady. My řady přepíšeme na leden, tedy v B1, šipka doprava únor, šipka doprava březen, šipka doprava rozšíříme duben. Všimněte si, že i v grafu Dává víc místa, byť zatím tam nejsou sloupečky, protože jsme ještě nevyplnili. Následuje květen a červen. Opravíme si i kategorie. První kategorie bude podnikatel, odešleme. Druhá bude bonita, odešleme. Je to vlastně Excelový sešit, byť nemá, nemá tolik funkcí bonita, pod tím finanční analýza, odešleme pod tím investice, pod tím SAFI a poslední kauzální analýza. Data jsou tam ilustrativní, ta nechceme, takže vybereme si rozsah B2 až D5, dlítem smažem data, graf je na chviličku prázdný a do podnikatele píšeme, no v Excelu se to bude lípsat po sloupečkách, takže píšeme do ledna 0, enter, 9, enter, 6, 5, 3, 2. A už v každém programu máme první sloupeček, teda s výjimkou podnikatele, který je nulový, za jednotlivý měsíc. S náznakem ještě únor, takže únor je 1, 8, 5, 6, 4 a 3. A tak dále. To už nemusíme doplňovat. Klikneme bokem a vidíme, že nám tam uvízla to okno s, tím, s těmi počty. Takže křížkem ho zavřeme. Teď už na to vidíme dobře, ale na druhou stranu my jsme chtěli připsat ještě březen, když klikneme na ten graf, on není, to okno se neotevře. V kontextové kartě návrh grafu klikneme ve skupině data na upravit data a on nám opět otevře to okno, takže kdykoliv se k můžeme vrátit, což si drobně ukážeme na tom, že tam doplníme ještě ten březen, takže v březnu by tam mělo být 3, 4, 3, 1, 2 a 1. Zavřem data a jsme s grafem hotový. Snímek obrazovky. No, těžko říct, si to vůbec říká, to je jednoduché, ne velice. Když chceme Část obrazovky vložit jako obrázek. Tak na to tady mají nástroj vložení, poslední z ilustrací snímek, ale kliknem do rozbalovací nabídky, ať je to trošku pestřejší. Vidíte, že to ukáže všechna tři okna, která mám teďka otevřená, já tady na počítači, a já si vyberu pro ilustraci. To okno bych mohl s tím online studentem, ale já kliknu výřez obrazovky. Teď si můžu vybrat výřez obrazovky z jakékoliv obrazovky. Mám to šedivě podbarvené. Kolegu vyberu a vidíte, že se vložil do mého dokumentu. Můžu ho zvětšit, takže za zauchyt zmenšit deformovat, což by nebylo dobré, takže spíš za roh a dilitem ho smažu, aby nás to teď tam neomezovalo v prostoru. To jsme měli prové všechno minulý týden, měli jsme trošku sklus a teď se podíváme na další ještě věci z páté kapitoly a to jsou odkazy. To už nebudou nějaké ilustrace, ale budou to textové věci, máme ten dokument poměrně členitý a chtěli bychom, aby v něm byly jednotlivé části označeny záložkami, tak jako v knize můžete mít vložené záložky jednu či více k čemu ty záložky budou dobré, abychom snadno mohli skočit na to místo, když bude zapotřebí, nebo abychom se na ně v textu mohli dokonce odkázat, třeba na číslo stránky, nebo tam vytvořit hypertext odkaz, když čtenář do něj klikne, aby se to na, ten, na tu záložku vrátilo. Tak za prvé, v kapitole 5.7.1 si vytvoříme dvě záložky, ukážeme si, jak na ně skákat. V dalších dvou kapitolách se potom podíváme na ty křížové odkazy a hypertextový odkaz. Ostatně máte to tady potržené, taky se jedná odkazy, ale v PowerPointu na ne ven z prezentace, ale na konkrétní snímky. Jsme pod grafem a vyjedeme kolečkem myši, na licenční ujednání, někde e, to máme v kapitole 2.1 a v tom vybereme e, tažení myší e, na školách je povoleno a tak dále, neboli pátý bod licenčního ujednání. E, vybrali jsme ho a e, zadáme si e, e, přes e, e, vložení, e, čili e, zadáme e, vložení e, odkazy, skupina a tam vybereme záložka. Že tuto vybranou část chceme nazvat jako školy. Takže napíšu školy a přidám tu záložku. Vyberu si ještě šestý bod a zadám opět vložení odkazy záložka a vidíte, že mi to nabízí, že to nazve školy a předefinuje tu předchozí, to já nechci. Já to přemenuji na multilicence a ťuknu přidat. Takže to byla fáze, kdy jsem definoval ty záložky. Sjedu si pro ilustraci až na úplný konec dokumentu, třeba kliknu na, ten poslední, na tu poslední notu a nyní v tom třeba 150 stránkovém dokumentu chci skočit na konkrétní záložku. Jak? Zadám vložení, odkazy, záložka a tam vidíte, že jsou seřazeny podle abecedy. Když byste je chtěli mít chronologicky v dokumentu, tak zadáte umístění. Na každý pát, my chceme teďka skákat, řekněme, na školy, takže klikneme školy a tukneme ne přidat, to už jsme dělali, ale přejít na. A ono to nejen skočí na to místo, můžeme pak zavřít to okno, ale také vybere část textu, ten rozsah, který jsme takto nazvali. No, to ale pro běžné uživatele je dosti strastiplná cesta, čili chceme mu to nějak nachystat lépe. Což bude kapitolka 5.7.2 a 5.7.3, dvě různé metody. Za prvé, vy ten text můžete provázat křížovými odkazy. Sjedeme úplně dolů a po ten graf napíšeme další nadpis a to budou, to budou, odkazy. Takže napíšeme odkazy a povýšíme to také v kartě domu na styl jedna nadpis a odešleme za těma odkazama. A napíšeme tam podmínky pro multilicence, viz strana str.mezera a teď chceme napsat číslo stránky, kde se dočtou ty podmínky, tedy šestý bod ujednání nazvaný záložkou multilicence. Zadáme křížově, že tady se křížem odkazujeme na jinou část dokumentu, vložení odkazy křížový odkaz. My se můžeme odkazovat v té struktuře na kde co, například na číslované body licenčního ujednání, čili tady bychom vybrali šestku, ale my si chceme ukazovat návaznost na záložky, takže nahoře typ odkazu nevybereme číslovaná položka, ale záložka. A vybereme multilicence. Ty jsou první, takže jsou vybrané. Chceme, aby se tam vytvořil i hypertextový odkaz, aby to bylo kliknutelné a nechceme tam vypisovat text záložky, tedy celý ten bod licenčního ujednání, ale stránku. Takže rozbalíme vložit odkaz na číslo stránky. A tukneme vložit. Vidíte, zavřeme okno, vidíte, že se vložila stránka číslo 4. Můžu ještě tečku napsat ukončení věty. A vzhledem k tomu, že jsme zaškrtli hypertextový odkaz, tak když, tu, když do té čtyřky kliknu, tak bych čekal, že to poskočí na ten bod. Neposkočí, protože neví, jestli to nechci upravovat, editovat. Musím přidržet ještě klávesu CTLR. Tentokrát to CTLR není kvůli tomu, aby se něco přidávalo, ale kvůli tomu, aby se to modifikovalo. Protože to CTLR je zkrátka od kontrolu. je to nějaká řídící klávesa. Kliknu na CTLR, a ono to běhne na stránku 4, dokonce kurzor je před tím, není už zvýrazněna celá ta záložka, ale kurzor je před tou záložkou. Kdybychom přidali nějakou stránku, řekněme, najeďme na stránku číslo 2, kde nám začíná text firma Encian vyvíjí a prodává, a zopakujeme si trošku z minula, Vložení pomocí rozložení, takže klikneme kartu rozložení, skupina vzad stránky, konce, zadáme stránku. Tím jsme vložili volnou stránku a očekáváme dole, že se zvětší číslo stránky. Nezvětšilo, protože se to automaticky nesaktualizovalo. Automaticky by se to zaktualizovalo při tisku nebo při znovu otevření souboru. My si vybereme tu čtyřku nebo CTLR a klidně celý dokument a stiskneme klávesu F9 čímž to zaktualizujeme. Do tiskárny vám to nikdy nezaktualizované nestoupí, takže se nemusíte bát, že to omylem vytisknete neaktuální. Tlačítkem zpět vrátíme tu aktualizaci, tlačítkem zpět vrátíme i to vložení stránky. A jdeme na dílčí kapitolu 5.7.3. Další způsob, jak, se, jak můžete využít ty záložky, ale nejen záložky, ale odkazovat se i na jiné, jiné, dokonce stránky, třeba na webu. Odešleme za tečkou a víme, že je to ve stylu normální, takže proto je tam ta větší mezera a napíšeme si tam text. Další informace najdete na webu firmy Encian. Tečka zatím. a poklikáme na to slovíčko webu. No a teď chceme, aby to slovíčko webu odkazovalo na tu webovou stránku Enciánovou. Stiskneme CTL-K a vidíme, že se můžeme odkazovat dole na adresu. Po levé straně máme i místo v dokumentu, to bude třeba na tu záložku. Ale začněme na místo dokumentu do adresy, napíše https 2.2 a ťukneme OK. Ono to zmodrá, no zmodrá to není dané, že jo, to záleží na stylu, kdybych, na, na, na motivu, kdybych na chviličku se vrátil k minulé tématice a zadal návrh, a zadal bych barvy a zadal tam třeba oranžovo-červenou, tak vidíte, že nepoužitý odkaz je barvou žlutou. To mi dělat teď nebudeme, klikneme bokem, necháme to modré, jenomže to není absolutně jisté, že to bude eh, modře. A eh, Funguje to, když na to klikneme, nic to nedělá. Co musíme kliknout? CTLR, aby věděl, že to nechceme editovat. Takže klikneme z CTLR, a jestli jste se nepřeklepli, tak by to mělo ukázat tu stránku virtuální fiktivní firmy Enzian. Zmenšíme si prohlížeč. A zkusíme si jiný způsob, jak ten odkaz tam zadat. Umážem tu tečku na konci a za tím slovičkem firmy Encian napíšeme https 2 lomítka vse. Cz. zavětou mezera. Vidíte, že se dovtípil, když to začíná HTTPS, že to bude odkaz a rovnou vám tam ten odkaz CTLR, se na něj zase dostanete. Takže to byl odkaz na webovou stránku. Ale co kdybychom se chtěli odkazovat na tu záložku, aby nemusel uživatel zadávat, vložit záložku, přejít na odešleme a napíšeme podmínky pro školy. Podmínky pro školy. Vybereme ty podmínky pro školy a zadáme vložit hypertextový odkaz, což má zkrátku CTLRK a vybereme po levé straně tentokrát místo v tomto dokumentu. Můžeme skákat na nadpis, čili nadpis má význam i po této stránce, že nám ty nadpisové styly strukturují ten dokument. A dole pod tím máte poslední větev záložky a zadáme, že podmínky pro školy jsou na záložce školy. Tady jsou ty záložky podle abecedy. Tukneme OK a teď, když kliknete z Cetelera na podmínky pro školy, tak vám to běhne na ten pátý bod licenčního ujednání. Máme za sebou kapitolu 5.7 o různých odkazech. Pojďme teď na těžkou tématiku. Ona na první pohled vypadá jednoduše, ale málo uživatelů jí zná ve verdu a je to tak trošku až na úrovni těch klíčových slov, styly, šablony, je práce se záhlavím a zápatím. Tak se v tom udělejme pořádek. Trošku teorie na začátek. My můžeme di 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 diferencovat <coughs> záhlaví, či zápatí, každé se diferencuje zvlášť, že se budou lišit v oddílech. Oddíl to je taky jedno z těch klíčových slov našeho předmětu, čili víme, že v našem případě, jak je to u toho Enciánu, že máme čtyři oddíly, první je pro první stránku, druhé jsme měli od druhé stránky až po nadpis licenčního jednání, pak se udělal třetí oddíl kvůli dvou sloupcům a pak čtvrtý, kde už dva sloupce nebyly. Takže když budeme diferencovat mezi těmi oddíly, tak můžeme dosáhnout toho, že na v prvním oddílu, tedy u nás rovná se první stránce, bude jiné záhlaví či jiné zápatí. Stejně tak to můžeme diferencovat mezi v rámci oddílu pro první stránku. Můžeme říct, v rámci oddílu, zdůraznuju v rámci oddílu na celého textu, bude odlišné třeba záhlaví. A nebo můžeme diferencovat záhlaví pro sudé a liché stránky. Nejčastěji si to používá pro číslování stránek, protože když chci, aby čísla stránek na lichých stránkách byla vpravo, na sudých vlevo, aby až to budu mít obou straně, tak abych to měl vždycky na kraji té stránky. Tak tolik slov teoretickým úvodem, a teďka si to vyzkoušíme. Najďme si na začátek druhého oddílu, čili firma Encian, prodává a vyvíjí, klikneme před to F a jsme tedy v druhém oddílu. To víme ve stavovém řádku, kdo nemá ve stavovém řádku druhý oddíl, tak klikneme pravým tlačítkem a zaškrtne si tam oddíl, aby bylo jasno, že jsme ve druhém oddílu. A teďka chceme vkládat něco do záhlaví. Vzhledem k tomu, že tam máme formátovací znaky, tedy tu notu, tak vidíme jakousi, to jakousi hmm, notu stranou dění, že je nahoře v horním okraji. Tam je nachystán psát do toho záhlaví. Kdyby tam nebyla zobrazená ta nota, no tak bych si musel zapamatovat a zkusme to tím způsobem, že zadám vložení záhlaví a zápatí a tam vyberu záhlaví a nechci nějaké stylizované záhlaví, ale chci upravit záhlaví. Takže kliknu dole upravit záhlaví a dostal jsem kurzor do té horní části. Ale my jsme znalci not, takže poklikejme kamkoliv do textu, abychom nebyli zase v tom záhlaví. A můžeme také si zobrazit, také přejít do toho záhlaví snadno tím, že poklikáme té horní části u té noty. Nebo i kdyby ta nota tam nebyla zobrazena také poklikáním do, té horní, do toho horní okraje. Jsme, jsme v horním okraji. Všimněte si, že text je šedě, protože teď máme věnovat pozornost tomu záhlaví v horní části. Ono je tečkovaně, tečkovanou čarou odděleno od vlastního textu a pod tou tečkovanou čarou je pro jistotu napsáno, že jsme v záhlaví v oddílu 2. E, nad tím asi vidíte, že na, e, dole na konci přední stránky by bylo záhlaví oddílu 1, teda ne záhlaví zápatí. A, a e, vpravo, a to vidíme jenom u toho záhlaví, protože to je na druhé, to je v druhém oddílu, když toto zápatí je z prvního oddílu, tak tam je to bezpředmětné, e, tak e, to záhlaví druhého oddílu má stejné jako minulé čili ono bude řetězovitě opisovat to záhlaví předchozí oddílu, nebo naopak, když to zmíním v záhlaví druhého oddílu, tak to bude řetězově propsáno i do oddílu předtím. Zkusme si to. Do toho záhlaví napíšeme, napíšeme text Encián se představuje. Encián se představuje a umístíme to do prostřed. Čili v kartě domu v odstavci zadáme vycentrování. Máme hezké záhlaví a teď mi řekněte, bude v prvním oddílu, co vy na to? Bude. Protože tam máme vpravo dole zapnuté stejné jako minulé. Takže jsme na to nešli úplně optimálně zatím. Podíváme se, skutečně tam je. Jdeme zpátky do druhého oddílu, tam jsme pořád. a zrušíme ten nápis stejně jako minulé. Jak? V kontextové kartě záhlaví a zápatí ve skupině navigace je zatlačené standardně tlačítko k, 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 propojit s předchozím. My ho vypneme, tím se dítě osamostatnilo, dítě druhý oddíl se osamostatnilo od rodičů v prvním oddílu. Do výjimku dostalo pro začátek, že je tak jako bylo před útěkem z domova, ale když už si teď začne hospodařit samo to, oddě, ten, to záhlaví prvního oddílu, tak už nebude ovlivňovat záhlaví druhého oddílu. V tedy na záhlaví prvního oddílu vy, vybereme text en Encian se představuje a, a, a zadáme tam a Adhilitem to smažeme. Chceme vyjet teďka na záhlaví druhého oddílu, ať to nemusíme kolečkem myši. Záhlaví je západní kontextová karta. Ve skupině navigace klikneme do modré šipky doprava a tím popoběhneme na další. A vidíme, že dítě to přežilo, protože už je osamostatněno od rodičů. Ale jeho děti, tedy vnoučata, třetí a čtvrtý oddíl, budou pořád mít nadpis, protože tam jsme to nenarušili. Když klikneme do modré šipky doprava, tak vidíme, že i v třetím oddílu, viz vlevo dole a vys pod tečkama záhlaví oddíl 3, je vpravo stejné jako minulé. Stejně tak, když kliknu do modré šipky doprava ještě jednou, tak ve čtvrtém oddílu. Doběhnu si zpátky modrýma šipkama na druhý oddíl a máme vyřešen, vyřešeno záhlaví. Zápatí si žije svým způsobem, to je dobře. Jak přejdeme na zápatí? Buď to kolečkem myši a poklikáme do zápatí, anebo pohodlně z kontextové karty záhlavě zápatí klikneme na přejít na zápatí. Po případě naopak přejít na záhlaví, i kdybychom šli ze zápatí. Kde jsme teď? Jsme v oddílu 2 ten, si, ten žije svým způsobem. To znamená, že tam není ta, to odrození od rodičů, ale je tam stejné jako minulé. Poučení to nechceme, protože na první stránce nechceme číslovat stránky v prvním oddílu. Takže vypneme si propojit s předchozím. Už nám zmizel ten nápis, stejné jako minulé, a vložíme tam číslo stránky. To je trošku složitější. Encián se představuje byl konstantní text. Na to máme sekci záhlaví, skupinu záhlaví a zápatí a tam číslo stránky. Tukneme číslo stránky a zadáme, že to chceme do aktuálního umístění, neformátované, to znamená jednoduché ve formátu prostého textu. Klikneme a máme tam. Já tam mám číslo tři, protože nejsem na té stránce úplně první, jak jsme šli tou modrou šipkou, tak on šel do poslední stránky v tom oddělu. Tak si najděte na tu stránku dvě, kde jsme zvyklí pracovat a, a pro jistotu se podívejte, že na první stránce v prvním oddílu není číslo stránky. No a teď tedy si to ještě zkomplikujme tím, že jsme říkali, že z číslo stránky může být, teda záhlaví zápatí může být diferencováno jednak podle oddílu a nebo také zvlášť pro první stránku nebo zvlášť pro lichou či sudou, či, či všechno v kombinaci. No tak zkusme si vypnout v druhém oddílu, v prvním to nemá smysl, že tam je jenom jedna stránka, zápatí pro oddíl 2. Jak? Ve skupině možnosti v kontextové kartě záhlaví a zápatí zaškrtneme, že je jiné na první stránce. Tím zaškrtnutím, když kliknete zpátky, nebo po chvíli se to ztratí, to číslo. Tam je to trošku jinou filozofií, než to stejné jako minulé. Tady řeknete, je to jinak a on to smaže v té první stránce. Na stránce, první stránce oddílu, nebo na stránce 2. Na stránce 3 a 4 a dalších by to už zase bylo, protože je to diferencováno jenom pro první stránku toho oddílu. No a to se nám tady ale nehodí. To by se hodilo, kdyby to celé bylo jako jeden oddíl, což upřímně řečeno. 90% dokumentu je psáno nekvalifikovaně ve Wordu, takže nejsou většinou rozděleny na oddíly, tudíž pro ně znamená to jiné na první stránce, jiné na první stránce celého dokumentu, ne oddíl. My zaškrtneme, my to odškrtneme, čímž se nám vrátí to číslo stránky na stranu dvě, a vyzkoušíme si a už ponecháme tu možnost jiné na lichých a studých stránkách. Kliknu jiné na lichých a sudých stránkách. Na lichých stránkách to zůstane, jak to bylo. Na sudých je to zatím prázdné. Takže když si jdeme dolů, tak na stránce 3 to máme, to číslo stránky nalevo, ale na těch sudých dvojce čtyřce není. Takže zůstaneme na té druhé stránce a druhá stránka je sudá. Takže chceme, aby číslo stránky bylo nalevo, aby bylo na kraji, až budeme listovat papíry při obou straném tisku. Nezbývá nám, než znovu vložit to číslo stránky, když jsme si začali diferencovat pro liché sudé, zadáme tedy v kontextu kartě zálevy západí číslo stránky a vybereme tam aktuální umístění číslo ve formátu prostého, prostém formátu. A, a, máme to na sudých stránkách. Na lichých si jedeme na třetí stránku. Na první nemá smysl, protože tam máme oddíl bez, bez, zápatí. Si vidíme, že už je tam nadpis zápatí lichých stránek v oddílu 2. A my zadáme, že to tam bude zarovnáno doprava. Čili v kartě domů klikneme v odstavci volbu zarovnání, zarovnání doprava. A tam si tedy zadáme doprava. No a teď kontrolní otázka. Když to za, da, zadáme zarovnání doprava, my ten e, dokument nemáme tak členitý, takže to nemůžu prokázat na těch stránkách. Ale platilo by to i pro třetí a čtvrtý oddíl, to zarovnání doprava sudých stránek platilo, protože tam je e, pořád ten atribut, když se podíváme na ty další oddíly, tak je tam to stejné jako minulé. E, no a e, my. E, tedy se podíváme, řekněme, na tisk, tedy zadáme soubor tisk, soubor tisk a v náhledu se podíváme, jak ty stránky vypadají, protože i tamto číslování stránek uvidíme. Vidíme, že první titulní stránka nemá záhlaví zápatí, druhá stránka je sudá, takže po levé straně má dvojku správně. Třetí stránka je lichá, takže ji má napravo. Čtvrtá stránka ji má zase vpravo, pátá, teda vlevo, a pátá lichá ji má vpravo. Povedlo se. Klikneme zpět a máme vyloženo téměř záhlaví a zápatí. Ještě jeden detail mě napadl. Kdybyste nechtěli, aby ta druhá stránka byla číslovaná jako dvě, ale jako jednička, tak si poklikejme si na to zápatí a zadáme si ještě jednou v kontextové kartě záhlaví zápatí číslo stránky, ne, že bychom je znova vkládali, ale pod vodorovnou čarou máte formátovat, formát číslování stránek, klikneme a zadáme, mohli bychom zadat začít od, tak si to zkusíme, pak to tlačítkem zpět vrátíme. Zadáme začít od a zadáme tam jedničku a ťukneme OK. Ono to přeskočilo doprava, protože už se to stalo tou lichou stránkou. To se hodí hlavně, když třeba máte v druhém dokumentu přílohy a chcete číslovat třeba od 31. stránky. Tlačítkem zpět jsme se domluvili, že to vrátíme zpátky. A, a to je vše ke kapitole 5.8. Hmm? Je to možný, klidně si to zkusíme. E, takže když, samozřejmě teď bychom to museli dělat na dvakrát pro sudé liché stránky, tak to zkusíme pro ty sudé stránky, poklikejte si na dvojku. A no, kdybyste tam něco chtěla psát, tak upřímně řečeno, bych to asi dal úplně vpravo, že jo, v tomhle případě. Čili použijeme naše znalosti. Všimněte si, že on tam má dokonce nějaké zarážky. Má tam tabulátory, takže kdybych stiskl první tabulátor, tak jsem uprostřed té stránky. A tam bych si napsal třeba Encián slovíčko. Encián. Tabulátorem popojedu. Jak to inteligentně je tam nachystané, je tam zarážka tabulátorová zprava. Takže když napíšu Praha, tak on ji zarovnává vpravo. A můžu tedy. Časem si tam dáme ještě něco Eh, Když by to mělo být oddělené čarou, tak to ohraničím. Takže celý ten řádek, on je to vlastně odstavec, zadám domů a vyberu ve skupině odstavec. Rozbalím ohraničení a zadám ohrani, horní ohraničení. Poklikám na text a vidíte, že to máte odděleno čarou. Což mimochodem, když se podíváte na učební text, podívejme se na něj na chviličku, já mám pocit, že jsem vám ukazoval nějaký ten z toho Vizia, tak se podívejte, tam je to přesně takhle řešené. A ještě je to, ještě je to vylepšené tím, že tady. Je vlevo nahoře e, název kapitoly, aby když listujete tím učebním textem, e, tak abyste viděli, ve které jste kapitole. Vpravo je číslo stránky, prostředek je nevyužitý. Celé je to ohraničeno nějakou tlustší čarou, aby to vypadalo hezky. A, a, drobná, a, drobný, a drobná rada: dole máte v zápatí nic a ohraničeno tlustou čarou. To by vám tu tlustou čaru nepypsalo, takže já tam mám mezeru. To vy na to nepřijdete z toho výsledku, ale až ta mezera vám způsobí, že je to ohraničeno nahoře. A pak to budí vizuálně pocit toho potržení záhlaví a zápatí. Tak, ještě nějaký dotaz. Pojďme na další kapitolku: textové pole. Textové pole je něco, jako jsme vkládali, vkládali. Hmm, na začátku to kreslící plátno. Ale tentokrát do toho nebudeme kreslit obrazce, ale psát nějaký text. Nachystejte se na kauzální analýzu. Jak se tam nachystáme? No, vyjedeme kolečkem myši nahoru a dohledáme si kapitolu 1.4. Klikneme si na program automatizuje. Před to slovo program. A sem chceme vložit nějaký rámeček. Z pravidla to bývá třeba, když je to nějaký odborný tisk, tak tam máte základní pojmy zhrnuté, nebo když je to o nějakém spisovateli, ten článek, tak tam máte jeho životopisné údaje. My si tam vložíme jenom velké slovíčko doporučujeme. Čili klikneme si na vložení. Už jsme u textu, takže ve skupině Text vybereme textové pole. A dole zadáme nakreslit textové pole. Už to není kreslící plátno, ale to nakreslit textové pole. Tady se nevykreslí samo, vy ho musíte vykreslit, protože nemusí být přes celou šířku. A my si v té kauzální analýze to vezmeme zhruba podle vodorovného pravítka od 8 cm na tři řádky. Až do konce... Do konce před, před, okraj stránky. Pustíme a vidíte, že to překrylo, bohužel překrylo, ten, překryl ten rámeček. Naštěstí tam máme ale ten oblouček neboli tlačítko možnosti rozložení, klikneme a zadáme rovnoběžně s textem, aby to bral jako, jako text. A vidíte, že že teď jsem to řekl špatně, tlačítkem zpět to vraťte ne rovnoběžně s textem, ne jako písmenko, ale měl jsem říct čtverec s obtékáním textu. A už nám to obtéká ten text a my do toho rámečku, mimochodem jisté riziko je v tom, že teďka tam máte poměrně velké prostory, Program automatizuje výpočet. To jsme si kdysi kritizovali, takové ty plátky časopisecké, kde vkládají do sloupečku ještě fotografie, že potom jsou ty prostory mezi těmi, já říkám mezery, protože to nejsou mezery velké. Necháme to tak, napíšeme do rámečku, doporučujeme slovíčko, doporučujeme a to slovíčko vybereme a hodně zvětšíme. A to sice na velikost písma 24, čili v kartě domů, Rozbalíme a zadáme 24. A ještě to vycentrujeme, takže v odstavci zadáme centrování. A má, a klikneme bokem a máme to krásně v rámečku. Když na chviličku vypneme notu, abychom se pokochali výsledkem, tak to vypadá hezky. Klikneme na notu a to je vše k textovému poli. Čili je to nějaký text textu, to nemusí být jenom jedno slovíčko. Jdeme na různé automatizace, rychlé části. Tak kdo z vás píše všema deseti? Přihlašte se. Jeden, dva, tři, čtyři, perfektní pět. Kdo z vás má státnici s psení strojem z těch pěti? A někdo? Nemá. Takže jste se to spíš naučili na střední škole a nedokonali jste to tou státnicí. Proč to říkám? Podle čeho se hodnotí ta rychlost psaní strojem? Podle počtu úderů, které, nebo znaků, které napíšete za minutu. Ale to už je všechno pryč. Psaní na počítači e, přináší novou disciplinu. Racionální psaní, čili vy můžete nějaká opakující se slova, či dokonce odstavce, si v úzovkách naprogramovat, na nějakou klávesu, ale přičo na nějaký text. A o tom to teďka bude v tom automatickém textu. V našem textu se často využívá, využívá, řekněme, v naší firmě dvojce slovíček firma Encian. Na druhé stránce si vyberte firma Encian, klidně včetně té mezery, která je na konci, a uložíme si to jako takzvaný stavební blok, který se pak bude moc snadno vložit. Zadáme vložení text tam rychlé části a automatický text. Zatím tam žádný nemáte k dispozici. Zatím tam máte jenom možnost uložit výběr do kvary automatických textů. Vložíme to. Můžeme to i nějak nazvat ten stavební blok. Racionálně nám nabízí, že to bude název podle toho textu. Uloží se to do šablony normál.m, takže by se to dalo používat ve všech vašich dokumentech. Tukneme OK a máme nadefinován stavební blok. A co teď s tím? Sjedeme úplně v textu dole a zkusíme ho použít. Takže za podmínky pro školy odešlete a vložíme ten stavební blok. Vložení text rychlé části, automatický text, už je tam ta galerie, vybereme firma Encian a vložila se. No jo, ale to pro ty, co píšou všema deseti, tak to by bylo zdlouhavé. Já prostě, když píšu všema deseti, tak nechci dávat prsty z klávesnice. To by mě brzdilo mě na to, někde hledat nahoře. Proto třeba styly jsou kombinací kláves, aby ti rychlo psaví deseti mohli stisknout kombinaci kláves. Existuje tady nějaký způsob? Ano. Odstraníme to firma Encian Backspacem. A, a zkusme si to tam napsat e, jinak. E, píšeme firma firm, m. Až napíšete čtyři znaky toho názvu, tak on vám vypíše: Potvrďte vložení stisknutím klávesy enter. Enter v tomto případě neudělá nový odstavec, ale vloží ten stavební blok. Enter, a je to tam. E, no, ale ještě rychlejší je, když smažte to. Napíšu FIR, stačí prvníci písmenka, a než bych hledal Enter, stisknu nahoře F3 a vidíte, že on to dohledal, když to bylo jednoznačně ta prvníci písmenka, tak to vložil. To je prostě paráda. To používáme ten počítač ne jako psací stroj, ale skutečně jako počítač, který má nějaké v úzovkách paměti. V tom můžete mít toho daleko více. Výjimečně odešlete třeba dvakrát, abyste byli na nové stránce, na to dobře vidíme, a zadáme si tam s pozdravem Petr Novák, ředitel. To je obrat, který často bude sekretářka používat. Takže zadáme s pozdravem od levého kraje, odešleme a Ono je to s mezerou 10 znaků, což se nám nelíbí, takže individuálně to naformátujeme, vejmeme oba ty odstavečky s pozdravem a tu notu a zadáme si tam domů odstavec spouštíč dialogové okna a zrušíme to za 10 bodů. Tukneme OK, už je to těsně vedle sebe. A teď chceme psát Petra Nováka a nechceme ho psát zleva, ale chceme ho psát někam doprava. A protože bude mít pod sebou funkci ředitel, tak chceme, aby ta funkce byla vycentrovaná stejně jako ten Petr Novák. Ne uprostřed stránky, někde na kraji. Třeba na 13. cm nebo 12. cm. Takže preventivně stisknu tabulátor. Tabulátor zatím nemá definované zarážky, takže si v řádku v vodorovném pravítku kliknu do Levé zarážky na začátku pravítka, už je tam centrovací zarážka. Kliknu si tabulátor do no 12. cm a vidíte, že nota už je na 12. cm. Napíšu Petr Novák a on krásně je tak, aby prostředek byl na 12. cm. Vzhledem k tomu, že je to individuální formátování, když teď odešlu, tak se přebere na další odstaveček. To mi vyhokuje, ten nebude zase tak vzdálen. Stisknu tabulátor a už mám zase na prostředku 12 cm kurzor a zadám ředitel a mám to krásně vyrovnáno. To bylo drobné opakování. Hrátky s tabulátory a s formátováním. Vybereme si teďka s pozdravem Petr Novák, ředitel všechny ty tři řádky, a ty to dáme do stavebního bloku. Čili zadáme vložení a tam si vybereme text. A tam rychlé části, tam automatický text. Jeden už je tam nachystán. Ještě dole zadáme uložit výběr do galerie. Nazvem to ne s pozdravem, ale pozdrav. Třeba. A tukneme OK. Smažeme teďka ten pozdrav a zkusme si ho vložit. Čili píšu všema deseti poz a stisknu F3. A ono mi to vloží celý ten text. Takže. Když bych teďka v nějaké soutěži, jakože takové probíhají, mimochodem studenti v v nich byli evropsky i celosvětově svého času velmi úspěšní, tak ty soutěže už jsou založené nejen na tom rychlém psení, ale na tom, že rychle prohlédnete ten text a vytypujete, kde se vám časově vyplatí nachystat si ty stavební kameny. Tak a my máme dva a aby se vám tam neudržovaly dál v notebooku nebo počítači, tak se naučíme ještě smazat. Čili zadáme vložení text rychlé části dole uspořádání stavebních bloků. V tabulce stavební bloky si rozšíříme název, klikneme si na firma Encian a ťukneme odstranit a na pozdrav a ťukneme odstranit. A nemáme za sebou stopy. Ne, že by se tím smazalo to, co jsme tam tím e, nachystali. To tam zůstalo, to nám e, konvenuje. E, no a jdeme na další nástroj automatizace. My už jsme na něj narazili, když jsme vkládali nějakou titulní stránku. A, a my tentokrát nebudeme vkládat titulní stránku kvůli tomu, ale vložíme si to samé. Třeba toho autora napíšeme autor letáku, autor letáku, dvojtečka, a chceme ho obecně vložit, čili zadáme. To jsem sliboval, že se k tomu ještě vrátíme. Vložení text, rychlé části, vlastnosti dokumentu, je jich tady asi 16 nebo kolik, a vybereme autora. Tam je Ivana Topolová, která kdysi dělá ty demonstrační soubory a my si chceme vyměnit tento, toto takzvané pole. Čili zadáme soubor informace, vlastnosti, upřesnit vlastnosti a tam do autora napíšeme Petr Novák. A tukneme OK, tukneme zpět a už vidíme, že tam máme Petra Nováka. Když bychom nechtěli zůstat jenom u těch 16, které můžeme ovlivňovat, ale chtěli bychom tam nějaké, které má přichystaný bord, vrátíme se ještě do toho číslování zápatí. Tam máme to propracované zápatí na sudé stránce, poklikáme na něj a za tu čtyřku nebo dvojku, ať to děláme na stejném příkladě, ono by se to propsalo stejně, tak si napíšeme mezeru, Lomítko, Mezeru, samozřejmě Encian Praha se nepohne, protože ten je tabulátorovými zarážkami nastaven. A za to chceme napsat celkový počet stránek, aby čtenář asi to vytiskne, aby nezapomně, nezapomněl na jakou poslední stránku, viděl, že už je na konci. Zadáme vložení, text, tam zadáme rychlé části, zadáme, vlastno, zadáme pole tentokrát. Tady ty názvy nejsou lokalizované, vezmeme například number of pages, ve zkratce num pages, tam má napsáno num pages a ať OK. A máme tam e, počet stránek, věřte mi, že by se aktualizoval rozhodně přetiskem a byl by tam aktuální počet stránek, čili se záhlavým zápatím jdou dělat zázraky s použitím těch polí. Word art přeskočíme, to je nějaké umělecké písmo, to si můžete pročíst, to už se moc nepoužívá a jdeme na 12 řádek podpisu. Chceme, aby ten Novák to podepsal, takže za, zatím autor, autor letáku Petr Novák si odešleme a vložíme jeho podpis. Zadáme vložení, záhlaví zápatí, pardon, ne záhlaví zápatí, ale text, a tam vybereme řádek podpisu. Zadáme, že se tam bude podepisovat Petr Novák, že je to ředitel, a tukneme OK. Ono vám to vypíše čáru, nad kterou se bude podepisovat, a pod to tu jeho, to jeho jméno a funkci. Tím to nekončí, ta automatizace. Vy, když jste takhle vytiskli, on tím křížkem pozná, kde se má podepisovat. To už se léta dělalo, než byly počítače, že sekretářsky křížkem, tuškou poznačili šéfovi, kam se má podepsat, pak to vygumovali. Křížek tam necháme, ten už těžko vygumujeme, aby šéf věděl, kde se má podepisovat. Ale my to chceme podepsat rovnou v tom vrdu, protože kvůli tomu to nebudeme tisknout. Takže šéf teďka přijde, Petr Novák, pokliká na to Petr Novák ředitel, do rámečku se podepíše myší nebo nějakým perem Petr Novák, tam teď napíšu. Vidíte, že je to piplačka, takže to pak ještě vylepšíme a, a tukneme podepsat. A tukneme, chcete použít tento certifikát, ano, nějaký certifikát, který je tady nachystaný. A ještě jednou, OK, a vidíte, že je tam podepsán. Řeknete, no k čemu je to dobré? No všimněte si, že je tam nahoře označeno jako konečná verze. Do toho už nemůžete dělat úpravy, když se tam podepsal. Kdybyste tam ty úpravy přeci jenom chtěli dělat, tak je cesta zpátky, když si zkusíte napsat autor letáku a třeba tohoto letáku, nepůjde tam psát do toho dokumentu. Když ťuknete přes to upravit, ano, podpisy se odeberou, protože to zase Novák musí znova podepsat, zkontrolovat. No dobře, tak si zkusme ještě něco racionálnějšího. Poklikáme na Petr Novák. Teď se jenom dívejte, vyberu obrázek a vyberu si ho z nějakého souboru, a tam budu mít nachystaný svůj podpis. Kliknu, který jsem si v klidu, když jsem měl po ruce to pero grafické, nachystal. Vložím půjde, píšu, ano. Ten podpis samozřejmě, ten soubor nedávám každému, jinak by to ztratilo ten půvab. A nebo ještě jednou přesto upravit, si tam můžu vložit razítko naskenované, čili protože ještě jak za Rakouska, Oerska, někteří jsou zvyklí na ta razítka, takže když teda chce po mně razítko někdo, tak ho tam vpravím, jak poklikám a vybrat obrázek. Mám ho ve stejné složce nachystaný a dám tam razítko univerzity třetího věku, když to třeba potvrzujeme platbu nějakou seniorům, aby jim dali příspěvek ze zdravotní pojišťovny. Tuknu podepsat, ano, a už je tam to razítko pro účely dalšího psaní ťuknu přestat upravit, přesto upravit, abych mohl dál něco předvádět. Podpis máme za sebou, jdeme na 5.13. datum a čas. Takže si kliknu za Petra Nováka, napíšu vytištěno dvojtečka a chci tam datum a čas. Zadám vložení, text, zadám datum a čas a v pravou dole si všimněte aktualizovat automaticky, ano, chci to jako pole, vyberu si pátý ze spoda s tím přesným časem, ťuknu OK a přitisku by se tam aktualizoval ten čas na aktuální. Chviličku povídám, takže vidím, že 14.05.12, kliknu F9 a už je tam čas s jinými sekundami. Funguje to. Odešlo. Další věc, chtěl bych vložit tam nějaký Excelový sešit, jeho část, jeho výsek, prostě nestačí mi tabulka v Wordu, takže si zadám vložit a text a poslední volba objekt. To může být objekt jakéhokoliv programu, třeba nějaká, nějaký schéma z Vizia, já si zadám že chci Excelovský sešit, což je Microsoft Excel Binary Worksheet Tuknu. A on mi povolá Excel, který bude jako objekt vložen do Wordu a v něm si můžu nachystat nějaký jednoduchý výpočet, třeba tam bude přehled měst počty obyvatel, takže tam napíšu do A1 Praha, Doprava, od toho napíšu, že má, řekněme, 1 400 000 obyvatel. Brno bude mít 350 000. Chci to sečíst, jsem v Excelu, takže když si kliknu na B3 a v kartě domů si zadám autosum, jak jsme byli zvyklí, tak mi to sečte. Já nechci, aby to zabíralo tolik místa ve vrdu, takže chytnu spodní šrafovanou hranu s větším. Teď jsem to přehnal, takže bych to zase mohl zvýšit. Já už si s tím rád nebudu. A stejně tak to můžu zúžit. A mám ten výsek toho sešitu k dispozici. Kliknu bokem. A vytiskali se tam. Takhle jsem kdysi chystal do výroční zpráv školy Excelové sešity, aby tam mohly mít nějaké výpočty. Takže to byl objekt. Poslední, co je zložení, jsou rovnice a speciální znaky a symboly. Takže rovnice. Když vkládám rovnici, vložení, symboly, rovnice, tak tam mám jednak standardní, já jsem měl kliknout do té části, do, do, do toho spodní části tlačítka, takže v symbolech a rovnice, a zadám si kvadratickou rovnici, předchystanou. Když by nebyla předchystaná, tak odešlo a zadám vložení, symboly, rovnice, ale vyberu vložit novou rovnici. A potom můžu napsat S se rovná, třeba nějaký statistický vzorec, a chci vložit sumaci. Takže si vyberu nahoře ze takzvané struktury, si vyberu, že chci něco, čemu tady říkají velký operátor, tam ze sumací vezmu druhý typ a po té, co ho takto vložím, tak můžu napsat nahoru n, dolů napsat i se rovná 1, pohrát si s tím vzorcem. Nebudu už časových důvodů doplňovat to, co je za tou sumací. Pojďme na další, což je, jsou speciální znaky a symboly. Čili odešlo, je to na novém řádku, zadám vložení, symboly, a vyberu symbol. Naposledy použité, včetně použitý v jiném Office 365, když jsem na vanout na přednášce ukazoval ten prst nahoru, tak bych ho mohl rychle vybrat. Nebo zadám další symboly a nejlépe ve Windings, Webdings, tam bývají nejzajímavější. Mám tady Windings, vyberu smajlíka, ťuknu vložit, zavřu. To je jeden způsob. Druhý, skoro důležitější, je, podívám se na jednotlivé body ujednání. Podívám se do osmého bodu ujednání, mám tam s uživatelskou dokumentací. To se nechci na konci. Backspacem odstraním mezeru, tedy to, tu tečku a zadám to vložit symboly, symbol, další symboly, záložka speciální znaky, což je plná cesta, takže si zapamatuju, že pevná mezera je to Shift mezerník, vložím ji, zavřu a vidíte, že už tam není tečka, ale kolečko a ta, to nebude nikdy na konci řádku. Bohužel, ale není do toho rozpočtu rozpočítávání prostoru, takže e, s uživatelskou je tam pak výrazně větší ten prostor. E, takže to jsou speciální znaky. E, další kapitolu 6 si pročtete, e, ta je jednoduchá zobrazení a my ze sedmé kapitoly se podíváme z referencí ještě na obsah, a kapitolku Poznámka pod čarou. Tak za k obsahu. My máme ten text na naformátován pomocí stylu, sjedeme si na konec a zadáme vložení, ne vložení, ale reference a... a... a, a Zadám si, zadám si první referenci obsah, rozbalím. Nechci ten předefinovaný, chci vlastní obsah. Tam můžu diferencovaně vypnout čísla stránek, změnit si ten vodící znak, ne, nezadávat třeba čísla doprava, to nebudu upravovat. Já se podívám, že dole je zobrazit nadpis 1, nadpis 2, nadpis 3, dokonce můžu dát vyšší, větší počet úrovní, nebo naopak menší, které budou za ty do obsahu, nebo úplně obecně zadat vpravo dole možnosti a můžu si vybrat, které styly, v jaké hierarchii budou do toho obsahu. Tuknu OK, tuknu OK a mám obsah. A protože my toho zvedu umíme hodně, takže nám vadí, že Bonita 1.1 jedna jedna je sice odsazená od kraje, ta druhá úroveň obsahu, ale není odsazená stejně jako prodávané programy. Kliknu si před Bonitu, on naštěstí to má také formou stylu, obsah 1, obsah 2, po případě obsah 3 při vyšší úrovni, a zadám si domů, zadám styly. A kliknu pravým tlačítkem na obsah 2, změnit, podívám se, že naštěstí tady mám zaškrtnuto automaticky aktualizovat. Tudíž, když ten individuální formátování u bonity v tom obsahu změním, jak vezmu spodní zarážku, tu obdelníkovou, a sunu to na 1 cm, ne 1, 3 čtvrtě cm a vidím, že je to zarovnáno zatím pro bonitu pod těma prodávanýma programem. Když to pustím, no tak se to automaticky promítne do stylu, zatáhl jsem za tu nitku, jo, už se nám to všechno skládá dohromady. Tak to je k obsahu. A ještě jsme řekli 7 dvojka, poznámka pod čarou, na, najedeme si, no ono je to i citlivé, jako hypertextujetka z ten obsah, takže když kliknu na jedna, co potřebuju teďka, podmínky, prodeje ceny programu 2.2, kliknu z na ceny programu v obsahu, tak to tam naskočí. To znáte ze skriptů, které jsou z CPDF, ale ono to bere i ty hypertextové odkazy, že když obsahu kliknete, tak to poskočí na tu kapitolu. A v cenách programu na, na konci zatím backspacem umáznu, mezeru a vložím číslo pod čarou, pod poznám, vložím poznámku pod čarou, neboli reference, jenom si zapamatovat, že to není vložení, až to vkládám, kdy si to ve vložení bývalo, ale jak to nabopnalo, tak to dělali samostatnou kartou. V druhé skupině poznámky pod čarou, tuknu vložna, vložit poznámky pod čarou, vidím tam drobnou jedničku dole, po ní bohužel mezeru, systematicky by tam měl být tabulátor a napíšu relativně dlouhý text na komplet všech programů, můžete i s překlepama všech programů, je poskytovaná, jde nám o to, aby to bylo delší než řádek, poskytována sleva, tečka. Komplet zahrnuje programy, dvojtečka, a vypíšem podnikatel, čárka boneta, čárka finanční analýza. Už se dostáváme na konec řádku. Čárka investice, čárka safy, čárka kauzální analýza. No a teď jako absolventi manažerské informatiky řeknete, to není hezké, protože my bychom rádi, aby byl předsazen první řádek s tím číslem poznámky. E, tak se podíváme, je to jako styl, jsme kdekoliv v té poznámce pod čarou e, a je to ve stylech? Není tam takový styl, protože nemáme zobrazené všechny styly. Takže vpravo dole klikneme možnosti a, a zadáme zobrazení nejen doporučených, ale všech stylů. OK, aha, už ho tam vidíme, e, jmenuje se text poznámky pod čarou, kliknu pravým tlačítkem na něj, tuknu změnit. Bohužel on nemá zapnuto to automaticky aktualizovat, zapnuto, aby individuálním formátováním se to promítlo do toho stylu. Tuknu OK, už jsme téměř na závěr a vidím, že můžu, a teď pozor, nebudu tahat za ten spodní obdélníček, protože chci předsazovat. Když předsazuju, tak chytnu... To za horní hrot toho, té spodní zarážky a posunu to na 0,5 cm. A vidíte, že druhý, druhý řádek už je e, dál, protože první je odsazen. Jsme detailisti, ještě nám vadí, že to na komplet není nad tím analýza. Proč? Protože on tam na neštěstí měl mezeru a ne tabulátor. No tak ten tabulátor tam doplníme. A už je to dokonale i s rezervou na dvou a víceciferná čísla. Poznáme pod čarou. Do kapitoly 7.2 si to dočtete, včetně vysvětlili, nachystáte domácí úkol. Máte nějaký dotaz? Tak vám děkuji za pozornost a příští týden si dořekneme ty reference a seznámíme se s hromadnou korespondencí. No a za 14 dní už je test. Kdybyste chtěli ten náhradní test Excel, tak jsem ho musel přesunout na čtvrtek protože pak už se tolik netopí, ve škole byl problém s místností, čili náhradní test Excel už můžete v incisu si registrovat a je v čtvrtek poslední týden výuky v 7.30 tady na učebně. Mějte se hezky, nashledanou.